Miláčku, představ si, že se tady objevil nějaký tvůj příbuzný. Takový idiot. Idiot? Pane bože, ty jsi takový idiot. Kurva. Co na mě zíráš? Proboha, ty jsi ale idiot. Měli bychom toho raději úplně zanechat. Zrovna mě to začalo bavit. Ty sám dobře víš, že jsem k tobě byl vždycky naprosto upřímný. A proto ti teď řeknu něco, co možná nebudeš chtít slyšet, ale... Vy se navzájem zahubíte. Zdál se mi sen.